Ale lidi, teď si jdeme namalovat třeba moji kamarádku. Tady mám kamarádku, ona teď natáčí na YouTube, jakože YouTubeka taky začíná být. Takže ji sledujte, jmenuje se Michaela prostě Karosková. A jsme tam my dvě, to budete poznat. Na 2 videích jsme my, takže budete jako poznat, co jsem já. Jo? Wow! Jo. Takový, já mám tady bohatý takový značek. Tak, ne značek, je co melu. Jaký značek, co to existuje? Co je to vůbec, co je značek? Takže namaluju sebe, nebo kamarádku. Radši prvně sebe. Op. Hop. Nos. Pusu. Ucho a vlasy. To jsi mi poslala. A jo. Tak, tady namaluji takhle triko. Tak, triko, ruku. Ne! Ruku. Rukáv. Up. A tady takhle triko. A také... To jsem já, ten nozy. Vidíte, takže já takhle jsem dopadla. Vicky, jakže to mám dát bez písničky? Takhle? Tak ne, to je. A dáš tohle. Tak čau lidi.